Čau, ja som Homer, toto je Teletubby alebo niečo také a to sú News from the Street. A sme aj v telke. Skoro desetiletý projekt Orikoule zazní 24. února v Uhelně a jako support brněnský maniak. Future vydá svoj piatý štúdiový album, ktorý sa bude volať Budúcnosť po anglicky. Fosco Alma začíná kariéru youtubera a natáčí o tom, jak vznikly jeho první tracky a technika a podobně. Nazvučil jsem si kytaru, dodávám k tomu bicí. Dodáme k tomu ještě nějaký hajtky. Viktor Šín opustil label Blackwood, čo se mu nepačili ty Foskové videa, alebo čo? Mercedes-Benz bude vydávat jejich první privátní letadlo. Conor McGregor a Floyd Mayweather se dohodli na pravidlách a dátum bude oznámený čoskoro. Helmy skupiny Daft Punk jako nejnovější filtr na Snapchatu. Erik Andre z druhým díle svoje show, kde má Instačupky. Hot babes of Instagram. I'm gay for pay. I wish you had a dick. Erik talks with internet celebrity Anna Montana. Jordan Brand ve spolupráci s OVO představili aparel pro All-Star Game. Nav posiela pesničku s The Weeknd'om na fíte. Kanye konečně představil jeho dlouho očekávaný Yeezy Season 5. Pusha T nám potvrdil, že Kanye pracuje na albume. V novém filmu Kong Skull Island se zahraje i Samuel L. Jackson. Mluví se v tože anglicky? Koncept Formula E je čistá budoucnost. McDonald's předizajnoval brčko na milkshake. Wow, inženýrský zázrak. Dubaj nám v letě představí dronov, které budou prevážet lidi. Na hranicích Mexika z USA byl nalezen katapult, který přestřeloval přes hranice marihuanu. K skladbě Code od Maroon 5 a Futura vyšel i klip. Hra Pokémon Go dostane 80 nových Pokémonů. Xbox Live Multiplayer je zadarmo od včera až do neděle, pridajte si ma jako duhový maco. Spoke better.